Krátká ukázka z České Kamenice. Dnes je 27. května. Máme opět hodinu online, a to český jazyk. Některé děti jsou doma, některé děti jsou ve škole a společně plníme úkol opakování schodu podnětu s přísudkem. A jak vidíte, tak děti jsou šikovné, pracují spolu, jak doma, tak ve škole. Takže malinká ukázka, že opravdu tady děti krásně pracují. Takže já jenom jsem zvědavá, aby udělali děti co nejméně chyb.